Chytré oblečení Citizen odolá špíně? Není na něm vidět pot? Zevnitř silně saje? Rychle schne? A snižuje zápach? Je prodyšné a příjemné na těle. Vyrábíme ho z prémiové bavlny v Čechách a každý kousek navrhujeme s ohledem na přírodu. Už více než 150 000 zákazníků nosí naše chytré oblečení. Vyzkoušejte ho i vy. Budete vypadat skvěle, ať jste kdekoliv. Citizen. Oklepeš se ze všeho.